Tak kebyže mám takúto stravu, tak aj tá svetová jednotka by možno bola. No. Proste pustite a nemôžete sa nechcieť rozbehnúť. No skúste necvičiť. To iný môže byť našim prvým hosťom, ak nie Michal David, pretože jeho pesnička Nonstop bola súčasťou mojej kariéry, veľakrát mi pomohla sa nabudiť, naštartovať a ešte stále ju mám ako number one song v mojom playliste, keď idem zabehať, pretože nepoznám niečo, čo má viacej energie. Veľmi sa teším na toto stretnutie. Uvidíme, či nás Michal pozve ďalej a možno nám aj niečo naverí. No, ja som taký kulinář, ja to mám rád, takže ja mám rád vaření a dneska som si pripravil takový jako rychlý, jednoduchý jídlo, to sú provencálské krevety z Ratatouille, takže to bude rychlý, to budeme mít do 10-15 minut hotový komplet. Znáte tak sloupou krevety? Ja nie. Hele, to mě naučil, to je skvělý, jo, to mě naučil jeden Japonec. Nůžky, pojď se, kde. Takhle a takhle. Jo, takhle sloupou krevety. To je úžasný, on to někdo dělá nožem a vůbec nechápe, že to prostě se s ním hrozně camrá, jo. Takhle to rozevřeš, takhle to krásně rozstřihneš a takhle to stahneš. Hele. Ale to je super vědět, lebo já jsem se vždy bala robiť krevety právě preto. Tady začneme. My si to víme zariadit, Suzy. Cibulku pěkně hezky si uděláme, ještě to není úplně ono. Doufám, že Michal tady jde příkladem všichným ostatním, že všem můžou. Všem můžou, že takto čakáme, že bude o nás postarané. To je, viď. Děkujeme pěkně, jdeš krásným příkladem. Marcela právě moje žena, že tak ta si libuje. Říká, že to je super, že prostě má doma někoho, kdo vaří. Výborně si vybrala. Ženom si vaří, ona. A ona taky vaří dobře, ale já teda musím říct, že já vařím rád. Dobre, spomenul si svoju manželku Marcelu a vlastně Danielkin život a Marcelkin život je v něčem podobný, protože tvoja manželka je teda bývalá tenistka. Ano. Aké to je žít tenistkou? Je to podobný, protože je to podobný vlastně povolání, něco jako je muzika. My tak jezdíme různě po hotelích, štace to jsou prostě samozřejmě, že jezdíme kilometry najezdíme a tak dále. Takže je to dost podobný, akorát, že u toho tenisu je víc ta fyzička, u nás je to spíš o té psychice, o tom duševnu. Ona mě imponovala právě tím, že vlastně už tehdy, když ona už vlastně byla v první 50. na světě a byli osmej deblisté, že oni hráli debla hlavně s Budařovou, že byl osmej pár na světě, no tak to jsem říkal, no tak ta je dobrá, protože ta něco dokázala. Není taková ta typická panenka, která tě chce, protože seš Michal David, ale ta prostě byla osobnost. A dobrý to bylo, že jsme se setkali v jedné restauraci a ona se tak na mě dívá a říká, co děláš? A to já už jsem byl v té době slavný dost, jako říká, to je nějaká divná, ne? Jak se dělám? Já zpívám, aha. Neznám. Já pamat si děláš ty, no já hraju tenis, neznám. No, tak jsme se seznámili. Krevetky už se krásně takhle je tam dáme, už pěkně peskají. No, tady už se nám taky dělá krásně, ta cibulka na to Ratatouille. Teď už to tam můžeme dát. Důležité je krevety nesolit. To jsem se právě chtěla zpýtat, proč? No, protože ti strnou. Tak. Zbosolíš až potom tu omáčku. To osolíš, ale sosík, jo, ale krevety v žádném případě nesolit. Dělat jenom na olivovém oleji takhle. Pak uděláš tu omáčku až teprve ex post. Tohle už je možný přisolit trošku ty rajčátka, protože to je zase něco jiného. Tam naopak potřebuješ sůl, aby ti pustili šťávu. Potřebuješ to trošku opepřit. Ratatuj, malinko pepře. Uhodneš, co to je? Co je to? Kurkuma. Kurkuma, a kurkuma je úžasná do Ratatouille. Koreně si prinašla z cestování? Mhm, hodně si vozím. Tohle takový lehoučký, prostě krevetky z Ratatouille. A víš co, to sníš a moc se nezasytíš. A za hodinu máš hlad, takže to dobrý. Kavička, močníček, výborně. Ty, keď máš před nějakým vystoupením, tak tiež musíš dávat pozor na to, co si dáš a kedy si dáš? Já před vystoupením nejím. Já bych se tam nepohnul. Mhm. Mhm. Suzy, dobrého hosta jsme vybrali. Dobrého, hej? Ano, ano. My budeme aj častější chodit. Tak krevetky už se krásně začervenaly, jo? Takhle musí být hezky červený. Kolik jich pečeme? 8 jich je. Ne, ale že já jsem dlouho. To jsem tam odpytala. Já vím, jak dlouho myslíš. Ano. Já zhruba tak 3-4 minutky vždycky každou stranu. A počkej, až ten sosík
A my máme nakrájenou bagetku, to se musí pěkně hezky s tou bagetkou potom. Mě fascinuje ta farba, kterou to pustilo okolo. No a to je právě ono, proto to musíš dělat pomalejš trošku, aby to pustilo tu šťávu, proto tam já tam nechávám i ty hlavičky, že z nich jde krásně ten sosík úplně těch krevet. On se dostane potom do toho. Pak přidám trošku ještě oleje, dám tam ten česnek, tu petrželku, jo, malinko to za to a přisolíme a vlastně pak to tím poleju. A tím je to hotový, jo? Ako bola Marcelka na tom, keď ste sa stretli ohľadne varenia? Lebo vieš, ako tenisky tým, že patne. Nič to. No však, lebo vieš, na tých hotelových izbách, kedy sa máš čas niečo... No vôbec, no. Niečo... To nešlo tehdy. Prepač, a ty si mal čas, popri tom, koľko si koncertoval a skládal a cestoval, sa naučiť variť? Jo, my sme ako s kapelou hodne vařili, no. My sme si na hotelu vařili a... Jenomže my sme jezdili na východ, zatímco vy ste jezdili do Ameriky a... Austrálie a tohle, no, tak my jsme jezdili většinou Polsko, Rusko a tam jako taky to nebylo žádná sláva s tím jídlem, tak jsme si vařili sami. Petržel, ano. Wow. Víš, jak to my říkáme, petržel, aby dlouho vydržel, víš? Vidíš to, na tom si to budem pamětat. Tak dámy, dobrou chuť. Maličko. Doufám, že vám bude chutit. Ďakujeme krásně. Provencálská strava určitě nezaškodí. Zdraví. Keď si takto navaríš, to sa ti potom tie pesničky tvoria. No. To z toho ide samé. A už ide melódia. Dáš tomu nejaké slova? Tak kebyže mám takúto stravu, tak aj tá svetová jednotka by možno bola. No. No. Ešte raz ďakujeme veľmi pekne za toto úžasné jedlo, za pozvanie aj za to, že si nás pustil do svojho súkromia a že si nám niečo o sebe prezradil, ale my o malú chvíľočku sa ešte vyberieme do tvojho baru. Do pánskeho klubu. Wow! Aj keď sme dámy a tam sa dozvieme ešte viac, ale vy sa to dozviete, až keď si pozriete následujúce.